Dobre, dajme tomu, že sa začalo vykrádať. Môžete začať. Ešte sa nestiahli všetci. Aha, okej. A tá jedna Viktorka, čo tu ostala, tá čo? Chodá sme mieriť na tým tým. Podmínky nebyl výrub meč, protože s tím jsem mluvil. Vy si robíte prdel. Je vás jak pyšných andělů na výcviku, tak se dáme do té Viktorky dvaja. Mně je to úplně jedno a berete všetky auta, čo máte k dispozici. Vám garantujem, že jak budete utekat z toho perimetra a z toho auta, tak dostanete gulku z té banky, keď se nezakryjete autom. Nemáte tu ani jeden objekt, za který se máte při banke schovat. V podstatě takový běžný okamžitě čekání sa bance. A zobere tu Viktorku. Většinou, když se jdeš vybrat něco z účtu spořícího, tak tam většinou jdeš takhle, že jo, klasika. Můžete vy vyjednávat, vy jste na to takový specialista. Fakt jo, OK. Kan 2, ještě jedna věc, hláste si, kto zabezpečuje, ktorý perimeter, vypadá, ktorú ulicu, aby sa nestalo, že dve jednotky pôjdete spolu. Dobre, kadeti ready? Máte tu výbornou úrokovú míru. Chytnú 100% na spozornosť. Co mají tady? Kapkan 2, máme tu hlásenu 1068 Blaine County Savings Banky v Paletobe, všetky dostupné jednotky, reagujte. Jenom si se respondujem. Jo, tam se respondujem. No, či se zajišťuje perimetr smerom k mechanizálně. Junior 9 nyní jako velitel akce. Jsou tu chlupatý. Junior 68, teda jako vyjednávač. Junior 68, 1023. Ty vole. Určitě jsem mám vizuál na jednu osobu s dlouhou zbraněm v ruce a pravděpodobně rukujeme ho, než zapíši na vyjednávaně. Vždycky jednotky, který je perimetr. Junior 19, zajištěn perimetr směr do severu západ. Čujeme se? He, já vás počuju. Jak se máme dneska? Víte co, já vás moc neslyším, pojďte blíž, chlape, já nekoušu. Dobře. Ještě vnitř banky, jestli mi se zpýtá, jaké máte požadavky? No, moje požadavky jsou dosti jakoby jednoduché, jo. Stačí, když odjedete a bude to fajn. Co se ještě zpýtat, kolik máte v budově rukojmích? Jakoby je jich tu dost, ale vám jde jen od toho jednoho, jo. Ten jeden tady je, takže za něj bychom chtěli aspoň tu dvacku, jo, těch 20 000. Pak teda ten nějaký čistý průchod, průjezd, já nevím, jak vy to říkáte v té vaší hatvatilce, jo, já nevím, kód 1247, či co. A ještě bych chtěl dvě BFky, s plnou nádrží je žádný vojeb, jo. Určitě bude problém to zabezpečit, ale... Já ti to radši ještě zopakuju, abys je zapomněl, jo, takže BFky dvě, 20 000 za panáčka tady vevnitř a ještě čistý průchod a průjezd. Což znamená, že nechci vidět tamhle ty Viktorky, či co to je tamhle vzadu. Velitel akce na všechny jednotky, stáhněte se trošku a dvě jednotky mi zajistí BFky. Plná nádrž. Jenom všechny jednotky preč, ale potřebuji, abyste mi ukázal všechny rukojmích. Dneska, když mi ukážete, vám jim zabezpečit BFky. Já vám, tak se nakloňte, tady ho můžete vidět, krásně. Velitel akce, stáhněte se trošičku s tou Viktorkou. A jestli ho chcete mít v celku, akce, tak Viktorka vám doporučuji, abyste jakoby reagoval na naše požadavky. Takže na cestě, že radím na prvnou. 68, suspekt 1060. Jacku. Tak, super tým obrý, máte tam ještě někoho, alebo je to kompletně všechno. Tak zvaně prodavačky jsme vykopli ven, jo. Zůstal nám tady jenom tenhle nějaký pobuda, asi místní bezdomovec, já nevím. Já zjistím, jak se jmenuje, vydržte. Hej, bezděk, jak se jmenuješ? Jeden. Junior 68, vydrá to tak, že v banke je iba jedna osoba. Budu samozřejmě mi to najistra, větší si pacha. V případě bude potřebovat 32 David týmu. Hele, máme tady nějakého Claytona, jo? Tak, ticho Claytoneš. Jak to vypadá s těma BFkama? Vydržte chvilku. Ty mi možná povedat, jak jste se nízkama dvě.
No, začíná mi svrbět prst už, jakoby. A začíná mi z toho bolet hlava, nemáte tam aspirin? Povedz jim, že chce mají Hawaii pizzu. Hawaii pizzu? Ty vole, já nemám rád ananas. Ananas na pizzu nepatří. Já jsem si robil srandu. No, proto. Dobré. Zober, povedz jim ještě šunkovou pizzu. Šunkovou pizzu. S kukuricou. Feferonky dáme. Jo, možná feferonky. Jenomže počkej, to si budeme učit. Počkej, ale když budeme učit na té berce, se poserem z těch feferonek, to ne. Tam dáme chili, ještě si zobereme kvedlo, čo zelo. S rýžou, jasné, že? Knedlo, čelo, zelo, či co? Co to meleš, jaký čelo? Ty vole, proč já jsem si vybral zrovna tebe na to vykrádání, fakt, že jo? Já jim řeknu, že se vzdám, jako jestli ještě víc budeš mluvit. Dobrý, tak. No. Šefe, slyšíme se? A ještě slepače vývar, vnik. Počujeme se, super, tak jo, ještě bychom chtěli pizzu. Slepač a slepači vývar. Ty vole, drž hubu, já musím udělat z tebe. Tak. No určitě, takže pište si, jo, abyste na to nezapomněl. Akce na dvě jednotky sežijete mi slepičí vývar a pizzu a ty dvě BFky okamžitě. Chtěli bysme, píšete si to, jo, ať to nezapomněte. Kukuřici, salámovou tu pizzu, nejlíp i šunku, jo, a ty papričky nějaký, tak ty tam dejte jenom nějaký jemně, jenom pálivý, no to čili, jakoby, aby to nebylo, aby nás to neprohnalo, jo. Protože přece jenom, když pojedeme na té BFce, tak to zdrnca, nechcem někde v půli cesty zastavit a jít někde na záchod, jo. A co ty BFky, jak jsou na tom? Přibírám si to jídlo. Co ty BFky, jak jsou na tom? BFky. Vítavač, jako jsou na tom ty BFky. Vrtulník pticu, psíručka, jak řídit vrtulníka pticu. Ty vole. Reality lekce, jak to vypadá s těma BFkama? Patriku, díky za follow, vítej. Žádám odpověď, okamžitě. Já, hele, asi půjdem po svých, to vypadá, vezmu pizzu do ruky a prachy a půjdem. Jo, on je úplně retardí. Asi jo, jako ty vole, jim to trvá. Peníze si už na cestě. Ej, co to tam probíhalo? Jo, jasně, stín. Na počítači, Patriku, na počítači. Tak. A jak se máte, vy, co to tam bylo za druhého šeška? Kolega. No tak ať vyleze, když už se, ať se mi představí taky, ať vyleze ven. Šéfko, já vím, že tam nejste sám, vždycky jeden čte, druhý mluví a třetí zapisuje, takže určitě jste tam tři. No, super, jak se máme, šéfe? Junior 46, jídlo zajištěno, chcete ho donést? Jo, a co? O, vědno, až pozitivno. Já si myslím, až začnete vy nám plnit podmínky, tak se budeme bavit ještě víc. Pracujeme na stanice. Pracujeme na tom, pane. Jo. Zase si kláky, jdeme. Kupně, takže... Co teda ta šunková pizza, feferonky... Zapomněl jste na kukuřici a salám. A jemné chili papričky, ještě něco? Kurita, salám, slepači vývar a chili papričky. Jík. Slepači vývar, samozřejmě. Může být i kohoutí, ne? Klidně. Fuj, kohoutí je na hovno. Ano. A nebo hovězdí, Štefán. A hovězdí, je dobrá, no. Ještě aj aspirin a slepači vývar. Ale to už je s matem. Jakoby, vem si, že jako my jim dávám takovým podmínky, že už ani ty bevky jsem nepředstavili. Prostě jsem super s matem. Měl 46 na vyjednávač, kolega vám donese tu pit pásu vývar. A věří čo? Ještě aj maďarský gulák, poprosím. Já to byli všetko. Ty vole, jak to unesem na té BFC, chápeš? Jsi normální. To je pravda, dobré, maďarský guláš netrvá. Moment, vyhledá, že byste nám to dali do Ešusu. To by bylo good. Máte Ešus? Musím ještě raz. Ešus, jestli máte, že byste nám to dali do Ešusu. To je přepravka na jídlo, kolego. Vyjednávač, by tě ještě prosím vás zabezpečit nějakou přepravku na jídlo. Dobré, tak aj ten maďarský guláš, jo? Já odnesu ten vývar a tu pizzu. Maďarský guláš. Veci 4, tak je tady vám maďarský dosud. Maďarský guláš, hněď v tomto momentě chce maďarský guláš. Všetko už je na cestě. Dobre, super. Tak jo, dáváme vám ještě chvíli, jinak ho sejmem. Proč on má taký hlad? A ty nechceš, nějaké jídlo? Tak já teraz přijde před budovou. Ty se nepousne, alebo tě zabijem, je to jenom největší problém. Dobré, já mám svůj guláš, zbraň. Ty nemáš. Dobře, nám to sem těsně přede dveře, jo? Ale odpovědaj, dobré, já to nechám vyhladný, mám čo píči.
Budeme před budovou. Páni, to je velký vývar. A nebo je to fakt nadýchaná pizza. Však je tam pizza a všecko, to mešu se. Ty jo. My jsme nechtěli pití. Ty vole, na to jsme zapomněli. Dobré, pojď sem, pojď so mnou, pojď so mnou, pojď so mnou, pojď so mnou, pojď so mnou. Dobrý, pět. Tak si klikněte k těmu. Tak si rovno, kouzdám s ním. Změna fánu, chceme 40 tisíc. No tak, super. Velitel akce, potřebuju náhradního vyjednávače, okamžitě jeden dostaví se hnedka za mnou k bance. Dobrá, a toto si zobrám, jo? Ten guláš. Dejme. Je to keď tak... Aj pardon. Počkej, já se načáhnem preto. Natáhni se proto. Super. Krajitko na pizzu nám v tom dali, nebo ne? Kde je ten vyjednávač? Pojďte, jeden náhradní vyjednávač za mnou, k bance. Tak. Junior 57, přebírám si vyjednávání. Dobré, ještě chceme ještě další 20 tisíc za dalšího. No, teď samozřejmě já to vyjednám. OK. A kolega už tady je? Vyjednávač? Zdravím, slyšíme se. Zdravíčko, zdravím. Dobrá, můžete prosím schovat tu zbraň, já ji taky schovám. Já vás nevidím, no. No, jakoby... My to máme, víš co, já to... Chill, brachanec, jo? Tak dívejte, ten vyjednávač se sem aspoň vyjednává, tu zbraň byste mohl schovat, já ji taky nemám. Víte co, jako my se omlouváme, že jsme ho vzali, ale přece jenom víte co, jim tady bylo zase smutno, tak jsme potřebovali ještě, aby měl s kým se ještě tak povídat. A ještě rovno pro dvere, rovno pro dvere. Pořádku, dobré, můžete prosím schovat tu zbraň. Aspoň ten vyjednávač se mi vyjednává. Tak, dobrý. Tak, prosím vás, takže teď měníme trošku požadavky, jo? Chceme 40 tisíc, ne 20. Ano, on ještě předpěle, tak for free, a ještě je? To zbraň, jak máte v ruce, ať tam moc dobře vidíme, jak máte, jenom jdete do toho hlustu, co máte vedle nohy. Tak, a popovídáme si v pořádku. Tak teď už ji nemůžete vidět. Co? No teď jste nevidím, no, ale... Tak vidíte. Tak dobrý, pokračujeme. Ale když se jí schoval, víte co, já ji taky nemám. Víte co, máme jídlo, to je super, tak teď potřebujeme ty dvě BFky, 40 tisíc a pojedem domů každý. Dobře. Ještě ten čistý plus. Dobrá, takže chcete teda dvě BFky? Ano. Ty dvě BFky by měly být na cestě. Mhm. To jídlo, jaké jídlo chcete? Další nějaký, nebo... Dali nám tam ten Ashus, nebo ne? Aha, dobrý. No, jídlo v momentální chvíli asi ne, jo. A dobrá. Jo, jenom já jsem tady kamarád zkontroluje, jestli tam je ten Ashus, protože jinak nám to bude vypadávat cestu, až pojedeme přes ty kopce. Mm-hmm. Teda, my pojedeme po dálnici. Dobré, je. Voda. Tak, dobře, super. Co chceme? V momentální chvíli chcem teda ty dvě BFky, čistý průjezd a 40 tisíc. Čistý průjezd, vy jste mě nerozuměl asi. Já sám prostě rozuměl, dvě BFky, 40 tisíc, volný průjezd. No a teď se zapomněl ty dvě BFky tam, nechcete to radši napsat na seznam? No, já se vám řeknu, já to napíšem na seznam. Víš co, napiš mu to a podáme mu to. Jednotky, které jsou u banky, jak to vypadá s těma BFkama? No, každopádně. Podáme mu ho před dveře a on si ho vezme. Zkuste vyjednat nějaké nevozidlo, momentálně není dostupná žádná BFka. Dobrý, přestaňte mířit, jo, prosím. Pojď, já nemířím, okay. Tam byla moucha na tom skle. Dobrá. Dobré, no dobré, já si to teda zapíšem. No. Dobrá, BFky momentálně byste na ně museli počkat fakt dlouho, protože... O, já nebudem prostě čekat dlouho. Každopádně, dívejte, Vítu, držte hubu. Já vám tu vyjednávám, vy tu budete klást moje podmínky. Pokud nebudete klást moje podmínky, tak tyto dva debily zomru. Jo, rozumíme se. Každopádně, já jsem tak hodný a no, já vám tu sepíšem papírik, čo chceme, jo? Ty jsi jak Santa. Je to tak? Následovne, aby se vám to zapakovalo. Já vám to sem hodím.
Mhm, vyzvanete samozřejmě vevnitř, že? Jenom to hodíte tady přes dveře, já tam nepůjdu. Tady mi to přistane přede mnou, já si to přečtu. Tam všechno zapíšete. Ty brachany, co si jsme měli rozstřílet ty kamery, co? No tak nevadí, tak stejně vidí, že tu jsme dva. He, normálně mě už sorbí ten prst na té spoušti. No, dobrá. Hodím to před dveře. Já... Ukaž, co jsi tam napsal? Ukaž. Čekaj, já si jdem zobrat, co má v tom batu, jdem si zobrat tu mincu. Minci? Ty máš minci pro štěstí? Ne, však je tam vzadu, ne? Jo, tahle. Jiný buzerant. Dobrá, dobrá. Máš mincu? Máš, dobrý. Stále tu nejsou dvě bévky. Já jsem trošku naštvaný z toho. A když jsem naštvaný a mrzutý... Telekce naposledy opakují, že potřebujeme ty dvě BFky s plnýma nádržima. Tak budu asi za chvíli, já nevím, střílet. Dobré, dávám tam mincu, aby to mohlo takzvané, aby som to mohl vyhodit von oknom, protože papier je velice lehká látka. Dobré, otvor mi, potvor mi ty dvere. Hážíš? Potvor mi ty dvere, prosím tě. Už jsem ti je otevřel. Dobré. Máte to tam. Zoberte si to chodně chudně tam. Tak. Ještě, že tu není žádný kanál, že to nespadl do kanálu. Velitel akce na kolegu, který je na rohu té banky, pojďte se trošičku přiblížit za ten kaktus. Kaktus. Co když uděláme to? Takhle se kraju rukojmí, ale... Velitel akce na ostatní jednotky, buďte připravení. Dvakrát bévky 40 tisíc za obidvoch rukojmí, následovně čistý průjezd, žádné spajky, keď nás někdo bude prenasledovat, rukojmí bude mrtvý, jo? Ale on možná neví, co jsou to BFky. Dobrá, aby jsme tady nějak si, aby to tady třeba nebylo to, aby jsme zase něco my požádali oba od vás, tak dívejte, my vám splníme, dva nějaké požadavky. No, vy nám musíte všechno splnit, jinak ty rukou mi zomrou. Já vám teďka dám jednu takovou možnost, která by byla vhodná pro oba, nás. My vám splníme dvě požadavky, dáte nám jedno rukojmio, splníme další dvě, vy nám dáte dalšího. To se mi nějak nelíbí. Můžeme za tak, můžeme, proč to nie? Máme jedného rukojmio. To jo, ale jako on nám řekl jenom jednu možnost, a přitom vždycky je strana A a B, anebo je černá a bílá. Chápeš? Pravda, něco na tom musí, bude. Počkej, až nám řekne ještě druhou možnost. Dobré, a ještě ta druhá možnost? No, ta druhá možnost je taková, že... Vidíš, je nějaká, já to říkal. Třeba vám nemusíme ty požadavky ani třeba moc splnit. My vám, no, já vám dobré, říkám, máte mé slovo. Potom já vám nesplním. Ne, pane, schovejte to, pane, schovejte tu M-ku. Dívejte, my vám splníme dva požadavky, jídlo jste mi dostali, takže to už budou tři. Vy splníte všechny požadavky, ne, že vy splníte dva. Vy splníte BFC, vy splníte money, vy splníte průjezd, vy splníte spajky. Jinak... Tyto dva rukojmi rozkropím, ignovaj sa, nažerú sa olovo. A vyhodíme vám je před. Papej. Dobrá, klídek, jo? Vyřeším, už je to naprosto v pořádku. Jo, aby jsme vám je nemuseli rozstřelit a hodit ven. Plata o plovo. My vám splně další dva požadavky, vy nám dáte jedno rukojmího. Dalšího nám můžete dát na konci. Dobře, víte co, uděláme takový hluba. Rozstřel, jo? Jak pro nás, tak pro vás. Víte co, já jsem moc koukal na mistry za stavárny a oni tam vždycky smlouvají. To znamená, že my vám dáme toho jednoho, až nám dáte 40 tisíc. Co říkáte? Takže za 40 tisíc byste nám dal jedno rukojmího. Víte co, pokud vy položíte 40 tisíc předchod a my vám pustíme rukojmího. Jedného, jasné. Dobrá. Já jsem sám povedal, plata o plomo, chápeš, že jich rozkropím, chápeš? Úplně jich rozkropím. Puta. No mají se napapají olovom, chápeš? Dobrá, v pořádku, jo, my vám dáme ty peníze, nadáte to jedno rukojmí a zbytek vám nadále splníme, jo?
Tak jo, šup. No, ale pome. Šup, šup, šup. Ano, už utrávíme nějak moc času. Už má to moc nebaví. Taky, no, už jsem si pročet všechny ty brožurky a letáčky a už no, nemám co. No, že už má to nebaví ani mě. Tak, jak to máte? Hele. No, doneste mi to sem, já sám nebudem chodit. Pojďte, pojďte před... to před dveřme. Tak to nie je sem, chce mi to, pojďte sem a podajte mi to, podajte mi to, já vás nezoberem, pojďte sem, já vás nezoberem. Dobre, já si dám dole zbraň a budeme mať ruce nahoru, jo? Ne, v pořád, dívejte, pro mé bezpečí, tam nemůžu jít prostě, máte tam obálku před dveřmi už hozenou. No, dobre, otvorníte dvere. Imaginární obálka, je to tak? Máš jediné šasí, že jsem začal. Přepočítej to. Uvidíme, jestli nějaký vojeb na nás neskoušeli. 10, 60, 80, 170. Ty to počítáš po stovkách? Tak to co budeme dlouho. Co, sedí to? Dobrý, tak jo. Dobré, je tam 30. Pustíme jednoho, ne? Dobré, pustíme jich, jo? Tak jo, hele. Pozerám pod so mnou jeden. Ty to si dlhšie. Či máte vodu? Vodu byste chtěl. Dobré. Jasně, tady máte vodu. Před dvere rukojmého. Dobrá. Jo? Vypadni. Šup, zdravý, jseš volnej. Pojď k nám, pojď ke mně, pojď ke mně. Dobrý, prohledajte, že jsem má zbraň, prohledajte, že jsem má zbraň. Hej, prohledali jsme ho, co když jsem má zbraň? A teď, no. teď toho týpka zatknu za spolupráci, ale jestli mi nějak jdou zbraň. Jsme to úplně jedno, no. Jsme posrali. Dobrá, ty BFky jsou na cestě, jo? Dobře. Jako by už mi celkom... Tuto mojemu bráchovi tu celkom už akože štíglí takzvaný palec. Ale my jsme totiž jednovaječní dvojčata. Ano, je to... Dobrá, dejte vteřinku, já mluvím, co děláme, jo? Já jsem tady... No, jeden, no už prešlo vteřina, no. Ďalej. Se ani nehni. No, vlastně jsme velitelé Axa. Tak. Ono se připravili tato akce. To celkem začíná být nuda, no. Hele, co když odešli, třeba může mít? No, například aj můžeme, no. Moment, ale... Pozrne se cez okno. Já se kouknu tam na tu Viktor. Velitel akce na vyjednavače, mám tady tu BFku. Zrovna tam jeden slov. Tam je tam jeden, dva já, je tam jeden s BFkou. Myslíš, že jsme jim dvě na vyjednavače jdu z BF-ku před banku. Hej, tam je nějaká paní venku, pěkná. Ukáž? Tam u toho auta vzadu, ty Viktorky, docela jako fashion. To váže? Tyhle... Nebrych ta bomby dostane do teda. Dobré, jdeme ďalej. To asi, tyhle, doufám jakoby, že... Normálně, jestli tohle se povede, tak půjdem do vanely něco zapít to. Jo, tomu ver. Tyhle. Tam vyházíme všechno. Žádné spajky, volný prosím. Hele, dobrý, máme jednu. To by som ti radil, aby boli žádné. Vyjednáváč pro ostatní jednotky, pánové teda budou chtít požadovat volný průje, žádné spajky, takže poprosím, abyste učinili. Pan Jacobson, možná dám jenom 1080? 104, velitel akce, udělejte to, co jako řekl tady kolega. Měl 46 na velitelé akce? Jo, ok, takže pila, nejde pile, ok. Přijem. Máme se připravit na 1080? Myslíš, že nám dají ještě druhou BF-ku nebo? Myslíš, že nám dejte druhou? Hej, vy buzeranti, ale akože už mi celkom ide čas, akože chápeš, že ja tu môžem zastrieť, to je v pořádku, jo, klid. Klid? Dobrá, ja som v klidu. Ty mi nebudeš hovoriť, že ja som v klidu. Tady máte, voľný prúhe, za ním si pracoval. Počúvam, fixujem. No, akoby ja som tu aj druhú BF-ku, ja som nechcel jednu, chápeš? Ty ja som napnutý, jak v Amerike mal talent. Ja som ďalšiu BF-ku, chápeš? My chceme dve. Budeme na jednej budeme pomalý, lebo tento tu má 500 kill. Já jsem nejvíc nasypanej, nařechanej. Mhm, jasně. Potom já jsem babenka Mária. Ale prostě nemůžu za to, že ostatní kolegové nespolupracují.
Ale ja mám piči zahradníka, voľakých tvojich kolegov, chápeš, že ja chcem tú druhú BF-ku. Dobrá, už sa to zajistí, ale tá druhá BF-ka. Popravne na tej dve BF-ky, čo to musí asi 15 minút. No, dejte nám väčší čas. Čo bude dlho trvať? Ježiš. Tú druhú BF-ku musíme prevásť. Pane, je zavříno. Jo, výbery z bankomatu maximálne venku. Tady už jsme my. Což pro ostatní kolegy, potřebujeme ještě druhou BF-ku, teda kdo má dostupnou, tak až doveze. You spin me right now, baby, right now, when you go down, when you go down. Jo? Jo, slyšte se, počkej, stop ti to. No, dobrý. Dobrá, ohledně té BF-ky druhý, to se vám budu muset domluvit, ale bohužel to nie je, že omluvit, no já ho tu zastřelím, je to úplně jedno, chápeš? Víte co, tak když nemůžete sehnat nějakou takovouhle, tak nám dejte tu s majáčkem, já jsem viděl ve městě, jak tam frčí nějaká s majákem. S majáčkem, jo. Je to mimo. Vylitel akce na jednoho při bance potřebuje, aby jeden z vás jel na šerifovnu a vytáhl policejní motorku z majáky. Ale už se blíží konec, ale mám pocit. To dokončíte rýchlo. To trvá 10.22. A tak když... Tak ta BF-ka je, jo? Tak, super, no, super. Dobrý. Takže ty ho vezmeš? A půjdem tam, jo? Jo. Dobrá, toho my ještě do rukojmího. Všetci jednotky chceme, aby si stiahli. Ano. My vám ho dáme. Přesně tak, nechcem. Vy všetci stiahnete a i vy to stiahnete, chápete? Nechcem nikoho vidět. Já se jdem pozrieť, jo? Dobrá, toho rukojmího nám dáte tady před... Vyletěl akce na Viktorku, která je před bankou, stáhněte svůj perimetr. Počkej, já to zčeknu, jo? Dobrá, už na tom pracujem. Tak. Junior 24. Opustí, choďte ďalej, vy dementi. Dobrá, pěkně dál. Tak přestaňte mířit. Na ostatní jednotky budete připraveni. Přestaňte mířit, chlape. Prestaň měřit, já ho tu zabijím. On ho sejme. Zahoď tu bouchačku hned, chlape. Vyletěl akce na vyjednavače, pojďte za mnou za roh, ty banky. Dobrý. Pojď k motorce. Get it.